ty lidi. Takže jedu domů. Byl jsem magnetovat. Samé hrampádě, jako jak jsem tam ukázal, že tam byl samé hrampádě, samé železo, samé trubky, taky kraviny. No a jsem tady v takovémhle lese. Po cestě domů jsem jel a dostal jsem velký hlad, takže si udělám na tady tomhle. Fakt je to dobrá věc, skladatelný, je to dobrý na cesty, jako tady ten vařič, ten lihový na pevný lih. Takže si udělám polivku a pojedu dál domů. Takže už mě hoří takhle liháček. Vidíte to, tady už mám vodu. Tady. Fakt je to dobrá věc, jako na cesty, jako cyklistika mě jako docela zajímá, takže jsem si pořídil kolo. Takže je to výborná věc, jako na táboření, jako když po cestě máte hlad a nemáte, kde si zrovna teď najít, když je třeba restaurace nebo někde nějaká nejbližší hospoda, kde vařilo, je daleko, tak a máte svoje jídlo, tak a tady tohle si můžete udělat kdekoliv v přírodě. Takže tak je to výborný, jako tady taková věc. Vidíte, že si i beru jako sebou i tady ten tady to křesadlo i zapalovač klasický při nejhorším. Když dojde plyn, je na řadu tady tenhle, tady ten unikát. To je dobrá věc. Mám to takhle. Samý dub. Tak tady, kdyby zapršelo, trošku se zapařilo, tak by mohly tady růst hřibky. Dubáče takzvaně. Čekám, až se mě ohřeje voda, no. Jinak je tady krásně. Ta příroda fakt jako fakt nádhera, jako takový les, samý dubáč. Jsem tam v tom i zapletená borovice. Čekám, až se mě ta voda ohřeje. A dám si tu polivku. Takže, už se mě to ohřívá. Plamínek, plápolá, plamínek. Jo. Jak to nějaký zvířátko bych vám mohl natočit, jako srnku. Tady takového zatím jsem ještě neviděl, ale slyšíme šramocení, že tam někde pozdali, tam někde budou. Už dám polivečku, tam hodím ty ingredience, ty sáčky, co tam musí být, to koření a olejček. Vypadá to zajímavě a vlňavě. Voní to. Fakt výborný vařič, jako klobouk dolů. Ideálně na cesty, jako na kolo nebo tak, na túru a tak. Vidíte, jako že furt vaří, jo. Furt jedu. Super. Přemýšlím, že bych si udělal čaj, ale v takém vedru čaj si dělat. Nevím teda. Polivka už je hotová, takže mám trošku vychladnout, ale mě to hoří, takže asi udělám ten čajček.
vařím vodu. A už mě to dohořívá, takže musíme tam hodit zase kostičku. Tak, mě to dohořívá. Jak vidíte na cestách, je to dobrá věc. Tak. A taky mám dozičku s sebou s čajíkama. Jo, takže tady už tam plavou pytlíky. Už mě tam plavou, dám tam cukr. Za chvilku bude. Je taky malinký prťavý rezový. Ideální na cesty, pak maličky. Čajíček už hořívá. Tak čajíček už mám hotový. Krásný. A u mě to hoří. To už nechám vyhořet a dám si tu polivku. Nem, dobrá. Taky pozdější oběd, no. Polivka snězená. Nem. Papaná. Teď si jdu dát ten čajček. Ale trošku bych ho měl prolít studenou, trošku dát tak půl na půl, že jo? Jako studenou vodu, protože jako fakt je teplo. V tom vedru se čaj dávat. Ach jo. Tak. Krásná příroda. Je tam. Pojďte. Mám ten ještě tam čaj, ale já si ho naliju do flašky. Já si dám ještě pohárek a zbytek naliju do flašky a pojedu domů.
Tak. Šťastný navrát domů. Čajíček je ve flašce. Tady. Nenechám to tady. Tak já to začnu pomalinku balit. Tak, připravený. Helmu mám. Jsem už vybavený domů, takže sedím už na něm. Takže už jsem mám zbaleno, tam jako vidíte, že tam je čisto, že tam v těch místech jsem dělal i ten čaj a tu polivku. A ochrana mám, takže je to dobrý. Rukavičky. Takže já se vám s vámi loučím a zase někdy na cestách a nebo zase někde v lesiku. A, takže palečky odebírat a něco do komentářů a teda. Takže se mějte lidi a tak zase, takže zase ahoj a u příštího videa na skle. Čau, čau.